Tak. Hodnocení zápasu AZ Havířov, Rebel Havlíčkův Brod, teď je na trenéru domácích Janu Danečkovi. Tak my jsme po prvním zápase v Jihlavě, kde jsme prohráli 2-1, chtěli dneska za každou cenu získat aspoň minimálně bod, prostě bodovat, aby jsme se měli z čeho odrazit a aby jsme nejeli ještě na druhé utkání ven bez bodu. Určitě by se tím klukům jelo špatně a už by jsme přemýšleli nad tím, jak je to možné, že nebodujeme a tak dál. Proto dneska ten bod měl cenu zlata, pak jsme získali ještě jeden, což bylo úplně pro nás super, protože my jsme půlku zápasu hráli solidně, potom jsme začali hrozně zmatkovat, zbavovat se kotouču, nechávali jsme iniciativu na hráčích Havlíčkova Brodu a ti nás vždycky, když jsme dali gól, potrestali gólem a vždycky dotáhli a my jsme tím nemohli rozhodit ten jejich obranný systém, protože jim to pořád stačilo hrát ten obranný systém a čekat na ty rychlé protiútoky anebo na naše chyby. Škoda, že se nám hned v té první třetině nepodařilo, dokud jsme tam měli pod tlakem toho soupeře dát 2-3 góly. Myslím si, že potom by ten soupeř musel tu taktiku trošičku změnit a jít více dopředu a to by se nám daleko líp hrálo, než se navážet do té zabezpečené obrany, kterou musím klobouk smeknout, protože celý zápas výborně Havlíčkův Brod dodržoval a v tom byli o mnoho lepší než my v těch defenzivní činnosti. My jsme dali potom gól, kdy to bylo v prodloužení, kdy si myslím, že udělali jedinou chybu v tom bránícím systému, kdy se prostě hráči sjeli za branu a nechali volnou modrou čáru, ale to bylo snad jedinkrát za celý zápas, jinak jim ten systém klapal. A proto je pro nás oba dva ty body hrozně cenné, protože proti takovému soupeři fakt se opravdu špatně hraje a navážíte se do plných a není to jednoduché přes to střední pásmo, bylo vidět jejich dlouholetá zkušenost už prostě s tou první ligou, že se ta zabezpečená obrana je základ. Naši hráči to prozatím ještě nějak moc pořád nechápou a pořád bychom to chtěli strhnout nějakým bezhlavým útočením a to tak nejde, protože musíte myslet první na ty zadní kolečka a potom z toho teprve nějaké ta soutěž se jinak hrát nedá, jinak každý soupeř, co v té soutěži je, vás za to strestá. Ten zápas skutečně, jak jste to vystihl, se pohyboval v takových vlnách, jo? Chvílemi byla výraznější převaha na straně AZ, pak to bylo taková přetahované ve středním pásmu, pak se ale hosté dostali do těch okének v naší obraně a hrozili zejména, bych řekl, ta útočná řada vedená Lukášem Endálem, ta ukázala obrovskou kvalitu, zkušenost a taky sílu osobní sobě, oni jsou to všechno velcí chlapi, ti nám dělali největší problémy. Když jste nějakým způsobem už po té třeba první 20 minutce si oťukali tohohle soupeře, s tím jste hráli poprvé, varoval jste nějak hráče, nějaký ještě konkrétnější speciální pokyny na tyhle bacha, tyhle to hrajou trošku jinak než ostatní, na tyhle jsou nebezpečnější, nebo pořád je to pro vás soupeř, všichni mají stejné dresy, všichni jsou stejně nebezpeční? Ne, já si myslím, že my jsme tu lineu nějak nespecifikovali, my jsme prostě věděli, že oni mají sílu ve všech třech útocích a jestli je tam Endal nebo někdo jiný, oni prostě fakt tu obranu dodržovali a my jsme se přesto nemohli dostat a z toho možná pro diváka plyne i to, že ta hra z naší strany je taková zoufalá. Je to více takové chaotické, kdy prostě si chcete dát nějakou přihrávku, chcete nastřelit, trefujete ty hráče, jich je plné hřiště, prostě se to nedaří a to potom funguje jako jeden velký zmatek a chaos a ten soupeř toho dokázal se svými zkušenostmi využít a nás to vždycky potom, když jsme od nich inkasovali gól na několik minut, úplně zamrazilo, oni do nás šli a v té době právě měli ten tlak a měli tu, my jsme se potom z toho lehce vždycky vymanili, nějaké ty šance jsme si vypracovali, ale byly to opravdu šance jenom takové sporadické, nic těžkého pro toho brankáře to nebylo. Škoda možná jedné šance, kterou jsme měli nakonec, že tam prostě ten Robert Říčka zůstal sám a fakt tam chyběl jenom kousek štěstí, aby jsme získali všechny tři body, ale říkám, jsme rádi za ty dva, protože lidi musí ocenit, že ten soupeř měl svoji kvalitu a že jsme ty body uhrali opravdu srdcem, i když nám ta hra už v konci moc nešla. Dva body je opravdu velmi cenné. Jsou první do tabulky, máte za sebou dva zápasy, ukazuje se, že první liga bude zřejmě hodně vyrovnaná, tak jak se to předpovídal. Oba dva ty naše zápasy skončily vlastně rozdílem jediné branky, oba dva bylo tak trošku i o štěstí, kdo dá první gól, možná to má obrovskou šanci na úspěch. Z pohledu těch dvou zápasů zatím na své svěřence, jaké máte hodnocení? Tak já s mírou bojovnosti a s tím jsem spokojený. Je věc, s kterou spokojený nejsem, a to jsou, že hráči mi připadají strašně málo odvážní.
jo? Že se prostě bojí něco vymyslet, zatáhnout kotouče, hrají až s moc příliš velkým respektem. Jo? Samozřejmě vždycky ten, kdo trochu hokej rozumí, ví, že ta adaptace na tu soutěž bude nějakou dobu trvat, ale je dobré, když se adaptujete a děláte nějaké body, než ta adaptace prochází 5-6 zápasů bez bodu, tak potom se to i přiklání ta psychika a pak je to těžší a těžší. Jo. Takže proto já znovu opakuju, že jsme strašně rádi za ty dva body, protože jedeme do Benátek a už něco prostě máme a víme, že se dá hrát s každým a že to bude všude těžko, ale že se aspoň bod dá získat všude. Pane trenére, já moc děkuji za rozhovor a přeji vám, ať z toho dalšího zápasu se vracíte s nějakými body. Děkuji taky.